Dobrý večer i ode mě. Ten zápas pro nás nebyl vůbec jednoduchý. Myslím si, že ten výsledek je přesvědčivější, tak jako v podstatě všechny ty naše utkání. Asi podvalový pánbů s náma drží. Měli jsme řadu takových momentů, že zranil se Martin Latka, nebyl fit Vukadinovič, nechtěli jsme ho sice střídat o půl, protože dva zásahy, ale pak jsme museli, další hráči hráli s určitým sebezapřením. S prvním poločasem jsem spokojený nebyl, protože jsme soupeři dali moc prostoru a nepracovali jsme jako tým, nebyli jsme kompaktní. Výsledkem byl vyrovnávací gol soupeře, o půl jsme si řekli, že to prostě musíme urvat silou a charakterem. No, za to musím kluky pochválit, protože všechno to tam bylo. Zase myslím si, že zase hráči z lavičky pomohli týmu. Klobouk dolů před výkonem Máry Kodra, protože vlézt do takového utkání jako premiéru, opravdu vynikající debit. Ale řekl bych, že jsme to viděli a vidíme to v tréninku. Takže zas tak až velký překvapení to pro nás nebylo. Jak jsme důležitý byl gól na 2-1, pak jsme zpevnili střed hřiště a čekali jsme na svoje příležitosti na breaky a ten zápas jsme navýšili do vysokého vítězství, byť možná podle průběhu až moc vysoký. Jo. Já jsem rád, že jsme produktivní a že ta práce na začátku, kde jsme, takže už teďkon hráči vědí, že má smysl. A jedno obrovský absolut, on bych chtěl vyjádřit divákům, protože fanouškům, to, co tady předvádějí, jak nás drží i v momentech, kdy se nám nedařilo. Tak byli naším 12. hráčem a i kvůli tomu jsem tam za nima zašel je pozdravit a poděkovat.